tak, už takové, co tě napadne? To je úplně jedno, jenom taky kus. Tak už jsme v Praze a jeden do Mladé, ne do Mladé Boleslavy, z Mladé Boleslavy do Benešova. Posloucháme Maťové písničky, takže se tam jede skvěle. Nákupní centrum, Černý most. A Maťo, hoď to dopředu před nás. No, a žádná kolona. A bude to? Žádné. Ještě to tam bude. To je ten lux, tam by se mamka, kdyby jsou tam zase dali. Tak můžeme až za dva dní vytáhnout. A i ta IKEA taká obří, že jo? Tak a my jedeme na plnou Plzeň Kolín, že? A tam je stará Praha. Ale aspoň, že jede a nesto... Aha, tak. Aspoň, že jede, že nestojí, už stojíme. Ale jede to, no, pomalu. To je Praha, prostě, ale... no. No. Žižkovský vysíláč, stará Praha. Také mrakodrapy tam jsou, že? Benešov. Praha. Benešov u Prahy samozřejmě, nebo Dolní Benešov to není. To je nějaké pohřebiště vlaku nebo co? My si jezdíme po té republice, že? Chvilku v Praze, chvilku v Benešově. Jsi to malo konatý? Asi jo. Pozor. Matěj, fotí Míš. Vyfotil jsi? Co je? Ne, on mi zalezl za strom. Já mu fotím desně. To je hezké, že? Nesmíš mu dávat chleba, můžeš mu dát trávu. Fakt, to tam bylo. Nesmíš mu dávat toto. Já tam byl chleba. Ježiš, on je tu úplně blízko. Ty jo. Tak. On si tu leží úplně u nás. On vibuje. Moje horko. On vibuje. Bez tak moje horko. Nemáš jí zajen? Jsem se poslouchá, slyšíš to, on prostě tančí. Já tě vyfotím, jo? To dobré, že to jsou z velké ty, že to přesledovat ten potom. Jo, na desem. Nebo on. Počkej. On má ten rožek takový ulomený, hej? Na něho někdo musí šat. Kamera jede, klapka. Pojď, jdeme, ať si můžou další. Ty jo, ještě taky kus. Tam je ten medvěd, osmíka. Zákaz krmení medvědů. Medvěda. Jo, tam je. To je on? Aha. To vypadí.
Paráda, ne? Zákaz používání drodů. Pane Žabant. Pane Žabant. Pojďte se, pane Žabant, honem. Tam malé žabantice. A tady je třešňová cesta, vidíš? A tu je tady nějaké zvířatko. Tam je vír, hele. Vidíš ho, vyfoť ho. Jo. Jak kouká, hele. Trošku tam ten plot prosvítá. Tak, jdem dál. Pojď, Lajzo. Máte tu furt fovatí holubí a všecko možný. Na tu lampu kupte. To je kamera. To mi jsou lampy vlastně v kamerách. To je vstup do zámku, podle mě. Tady tohle? Tohle? To je vstup do zámku. Jo. Asi tohle, ne? Půjdem do zámku? Yes. Nebo ní? Král zámku, král zámku. Toaleta. Pokladna. Podíváme se, kolik to stojí a uvidíme. Chce se ti chodit po zámku? Nebo si to tady jenom tak prohlídnem? Podívej se, dávat všude ty svítě, to jako lidi fakt něco hodí dolů nebo co? Jo. Proč dávali takovou práci s tím, že jo? To jste udělali. No, protože to chtěli mít hezké. Hodiny jdou špatně. Tak jdeme. Pěkně to tam bylo, že? Jo. Úplně. Obejdem to tu a jdem. Nemáš jízeň? Ne. Ty jo, to jsou pěkné zamky toto. Česka, že? Jo tak, já myslím, že to bude nějaký ten. O, schody, zase schody, nechci schody. To se rovnou ještě schody, co? Hele, já tu mám svůj stín, budu na videu. I tvůj tam je. Tak. Myslíš, že medvěd už tam bude? Čeká? Myslím, že ne. Myslím, že nás má na haku. Vyhlí haky tě, který. Paťo, tak jak se ti líbil ten zámek? Dobrý. Počkej, kam jdeš? Tady. Co? Kam jdeš? Nikam jde?
Porouša mu dám. Počkej, tady tomu? Ahoj. No? No. Zbaštil to všechno. Jak to je, když jsi mi to šel? O, promiň, kamo, promiň. Můžu? Si nemusíš hned rozčilovat. Ať tě s tím nechlusne po ksichtu, tyjo. S tím parožím. O, jak si leží, kluk. Tak jo, řekni mu čus, že se zas někdy přijdem podívat na něho. Příští rok. On už to slyšel o tebe, takže. No tak, ale já myslím, že mu to řekneš jako tou... To zvířecí věcí. Do mu to řeknu. Nebo jak to je. Jako vlastně snový, jak on na něho mluvil sední. Jako ten víš, to nevěděl. Aha. Ten... Pes, jo. Aha. Jo, že ty si mluvíš na psa a pes slyší. Jo. Tak, konopiště máme za sebou, fakt krásný zámek, všem doporučujeme. Klidně si tu někdy zajeďte. Hlavně ty interiéry, že? Mhm. Před náma je nejvyšší stavba České republiky. Ještě není vidět, ale teďka bude vidět. Nevím, kolik má ta věž jako výšku, ale vím, že to je nejvyšší stavba České republiky. Že to má nějakých snad 350 metrů nebo kolik. OK. Výšku, víš, možná víc, ještě nevím. Podíváme se potom na strejdu Google, on nám řekne přesně. Aha. My jsme od toho ještě skoro na 3 km nebo kolik, tam už to vypadá strašně vysoké. Teď to, to je výška, že? Potkáme ty medvědy od Kolína. Víš co, Maťo? Jo. Potkali se u Kolína. Pojďte si hrát, pane. Pane, pojďte si hrát, ne? Tak to je tady u Kolína. To je hodně vysoké. Jo. A to je na rádio, jako, teda. Ježiš, já nevím, na co to všechno je. Asi rádio a tak, víš? Aha, jo. A oni jak tu nemají ty kopce, hory, vlastně my jsme u Kolína, tu je sama rovina, jak se říká, u Kolína sama rovina, tak oni tu musí stavět tak vysoké vysílače. U nás se to prdne nahoru, na Pradě, na Lisou a máme klid, že? A tady prostě musí stavět takové obří ty antény. O, tu před náma motorkař vystoupil z motorky. To je těžké ty židle. Je, no. Dám si jednu. To je chaloupka. Nebo tu teď. Teď naleze pivo. Ono teče, ono neleze. No a divo, jak bude ono teče, tyjo. Protože... Fazolku, za to mi leze. Dvanáctka je dvanáctka. Je, Sofie. No. A jedenáctka, dvanáctka, to je ta sama skoro. Ne. To je jak kdybys měl 18 a 19 a dělal v tom rozdíli, vole. Radegast byl lepší. No tak Radegast byl lepší vždycky, ale jak už není co, tak je aj kozel dobrý. Že jo. Že jo. No ne. No. Co ty tam tvoříš? To je nejplynulejší, víš, taky. Nemá telefon u sebe. A já jsem bez piva, no. Natoč to tu, jak tu není to pivo. On mi nikdo neuvěří. Pivo bude. Jo. Peťo, si tam to, ne? To auto? Nejede to? Ty jo, tam se bouřka valí. Tak a jedeme dobít hrad Pecku, že? Žižkovi se to nepovedlo, my to dáme, ne? Jo. Půjdeme na hřiby? Jo. A na zmrzku? Tady je, hledá.
je krásný výhled, že? To je zvláštní červená barva toho pole, že? To je taková hlína červená. Pešek štěká. Jdeme, tady už je hrad vidět. Tu je nějaký zvon. Tak to jdeme dál. O, tam je výhled krásný. Wow, ten má dobrý den, že hele. No. No ne na zdivo, ale na schody my, že jo. Tohle je to asi jak si koupíš tu sochu, tak přispěješ na opravu hradu. To asi nebude jen tak. Tak tohle, jak jsi nekoupil, jako co to má být? On. Ale co tam někdo dělá, nebo ne? Je to divné. Je v tom kamen. Tak je divné. Tak mě to nedodělal, ale chtěl to prodat. Kdyby si mu to nechtěl udělat. Já nevím, Maťo. To je hezčí tady ta kočička, že? No, co to je? Tak jak se ti líbí hrát pecka? Dobrý, dobrý. Krásný je, že? Tady muselo být fajn, jak ty rytíři ještě existovali a toto, že? Jo, nikdo tu není. Všichni jsou v Mexiku. Zožraté. Že? Finish. Maťo skladatel. No vidíš, že jsi taky skladatel, Maťo. S kým sa dnes túlaš miesto mňa? Zpíváme? Kde si? Ty si mnou pěkně. A kde? Ojo! Ojo! Co ty děláš?
Můžu si pofajčit? Hej, tam jsou, tam máme ty klobásky na ohni. Když to budeš jíst? Je to teplé. Když to budeš jíst? Jak já, ty je nebudeš jíst? Já to si možná vezmu potom kousek, no, ale na to nebudu. Dneska nebudou ty sýry, Miruš, já jsem nakrála zatím dva, jo. A ty sýry, děcka, ale... Ne, to je to všecko, když to se vyhodí. Já jsem je koupil v Kauflandu a když jsem je koupil, to byly kamemberty, oni jsou takové, nejsou moc měkké, oni jsou takové gumové. A já říkám, to bylo upečené, já říkám, vemem. Že? Nádherná. Budeme se stavovat ještě po cestě někam? Na nějaký výlet? Asi ne, že? Už se těšíme i domů trochu, že? Ale je to tu nádhera.